Ještě před začátkem videa bych chtěl říct, že momentálně jsou nový Robloxový trička na mém e-shopu, který najdeš dole v popisku videjka. Čus, já jsem Šivrýka a dneska je Šivrýko z Minecraftu. Dneska lidi tady máme takovou zajímavou mapu, která se jmenuje Military Parachutes a dneska v podstatě v této mapě se staneme vojákem na 24 hodin, dejme tomu tak, protože v podstatě dneska tady budeme se snažit přežít nějaký seskok padákem a uděláme určitě nějakou misi, právě kterou nám za chviličku řekne právě tady ten kapitán. My se momentálně teda nacházíme v nějakém letadle, jak si můžete momentálně všimnout, tak jakože evidentně letíme někam, vůbec nevím kam, to nám za chvilku tady samozřejmě taky řeknou. A jsem na to celkem docela dost zvědavej, takže lidi určitě nezapomeňte hodit like, pokud se vám tohoto videjko bude líbit. A jo, když tady bude dejme tomu 800 likeů, bude to fakt paráda. A zároveň určitě nezapomeňte hodit i odběr, pokud mě ještě neodebíráte, bude to fakt super, když ho tam hodíte. A hodíte tam i ten zvoneček a zároveň zkontrolujte si to, jestli ho i máte, protože jo, YouTube ho rád maže ty odběry, tak to radši zkontrolujte, díky. Nicméně dole v popisku videjka máte i merch, tak se můžete kouknout na nějaký nový trička, co tam čkomu tady přibyli, a jdem se o toho pořádně vrhnout. Čau, kapitáne. Jo, počkej, takže já jsem kapitán. Oh. To vypadá hodně hustě. Dobře. Dobře. Tak to vypadá jako... To vypadá jako zajímavý. Drop down from this airplane and parachute your way through the obstacles. Overcome any barricades or enemy traps and get the map pieces. Jasný. Mission 1 drop spot and get going. Jasný, chápu. Dobře, lidi, že pokud to dobře chápu, máme tady 8 misí. V téhletý mapě 8 misí, takže možná ani ne na 24 hodin, ale možná i na díl budeme prostě tady vojáci, což bude hodně dobré. Nicméně naším úkolem je získat 8 map, které právě ztratili. Nevím, jak je ztratili teďko, to si teďko nepamatuju, jsem to nějak jako na to neviděl, ale nicméně právě v každý tý jedný misi my právě skočíme padákem dolů právě a získáme tam pomoc po nějakých těch jakoby skákačkách a takovýhle věcech, třeba tam nějaký jako dobrodružní věci tam budou, tak budeme muset získat právě tu mapu a to je naším cílem. Takže jdeme se do toho vrnout lidi, jdeme na tý misi číslo 1 a jdeme tady do tý vody skočit. Ojojoj, takže počkej, máte teda mise 1, ok, máme se připravit na to, jo? Máme 8 na to, aby jsme to udělali. Takže v podstatě to je jakový dropper teďko, ne, ty kráso, to je prostě klasický dropper teďko momentálně na začátek. Dobře, checkpoint 1 jsme teda dali, dobrý, tohoto mapa vypadá dobře, hustý udělaný, ty kráso, takže máme tady teda, jump boost, paráda, můžeme tady, pozor, musím se dát pozor na ty spajky, dobrý. Jo, to je hustý, ale takhle, že se prostě tady musí dávat pozor na spoustu věcí, takhle. Helikopter, ok, zajímavý, musíme jít teďko tady tudy, počkej si, tak, jdeme dál. Tady dostaneme asi luk. Dej mi luk, hit the target with an arrow in practice, počkej, kde mám? Jo, takhle, aha, to je bedna, jasný. Takže, takhle se máme teda trefit tam do toho targetu. Ještě. Jo, dobrý, teď jsme to teprve dali, dobře, takže jsme se teprve teď trefili. Jdeme dál. Mám takovej dojem, že jsme dostali nějaký boostík, jdeme dál. Ok, zase musíme dostat dolů. Paráda, jsme dole. Jsme v dalším checkpointu. Checkpoint 3 už máme, takže paráda. Můžeme jít tady tudy. Dobře, máme jít teda někam dolů. Wow, vypadá to dobře. Vypadá to fakt dobře, lidi, ty krásy. Oh, tady pozor, ostnatý dráty. Dobře, přes ostnatý dráty tady přeskakujeme. Nesmíme spadnout, tady máme poslední taky nějaký spajky. Přeskoč to do hajzlu, přes ty spajky, já jsem si měl spíš počkat. Jak otevřu, já si tady mám čudlík. Láva. Oj, tamhle už je ta mapa lidi. Barry, mami, paráda, dostali jsme se nahoru. Yes, je to tam. Tak jo, paradička. Get to your next mission drop spot and find the next piece. Paráda, takže teďko vám říkal, že jako nám jenom poděkoval a jdeme teda na další seskok, na další misi. Takže jdeme na to, mise číslo 2 a skáčem dolů.
Super, takže dále v podstatě máme zase další jakoby dropper. To je v podstatě klasický dropper, takhle tak se skakujete, ale vypadá to fakt super, takhle, že máme takovýhle mise. Jdem na to, pojď. Yes! Já jsem ready a jdem na to! OK, paráda, jsme dole! Ani nevím, jestli nám říkali, kolik máme zase minut na tuhle tu misi, ale o, pozor, spajky, zase nějaký další. Počkej, ty to vyletí, jasně. OK, můžeme pokračovat. OK, podělal jsem to, takže ještě vždy máme ten checkpoint, prostě jsem blbě skočil. Hold, se to stane prostě, no. Tudy. Dobrý, dobrý, můžeme jít teďko tady dál, přes tenhle ten žebřík. Pozor, máme tady teda kaktus, takže do ten si musíme dát pozor, dobrý. Tady jakovýhle jednoduchý přeskakovačky, nice. Checkpoint 2, OK, máme doskočit až tamhle. To jak tam mám lidi vyskočit? Jo, počkej, aha, já už to chápu, já už to chápu. Můžu si dát nějak ten checkpoint, nebo nemůžu? Ne, evidentně nemůžu, nebo skočíme. Já jsem to chtěl jako pochcat tím, že když skočím na tohoto, takže mě to zabije. Já jsem si myslel, že to je fakt jako ostnatý drát. A on to ostnatý drát jako reálně není, že jo? Protože ona to je pavučina. Jenom přeskinovaná. To je pěkný napr. Tak počkej, já si stoupnu sem, on mi to spavne tam nahoře, že jo? Šup, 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 dej mi vidra ještě, dej mi ho, dej mi ho. Nice, nice. Hodíme to na ten checkpoint tam nahoru, že jo, aby jsme tady byli na tom checkpointu. Dobrý, tak máme teda tady ten fly, takže můžeme pokračovat tady dál. Dobrý, jsme tady. Dobrý, checkpoint 3 máme tady ta lavička, co tady sakra ta lavička. Vážně si tady můžu sednout, děláte si ze mě legraci, OK. To bych reálně nečekal, pokračujeme dál a tady můžeme teďko dolů. Pozor, spajky, kámo, nechoď tam. Pozor si dej, počkej, tak teď si počkáme na ty spajky. A jdem, skákej, dobrý. Pokračujeme tady dál přes ty kaktusy. Pozor. Asi tudy ne. Dobrý. Je to v pohodě, ne? Pozor, spajky zase. Ty kráso, těch spajků je tady strašně moc. Úplně furt se tady objevují další a další a máme další mapu. Paráda, máme to hotový. Udělali jsme zase další level. Ještě něco? Paráda, že mise číslo 3, rovnou jdeme na to, nebudem to zdržovat lidi. A máme to pod sebou, tentokrát takovým zeleným stylu, takový kaky. Chápeme se, kaky. A jdeme na to. Já jsem ready, kámo, pouštěj mě dolů. Šup, a tak... Jakže jako, jo, aha, já jsem nebyl tady v tomhle tom, protože mi to nechtělo hodit, jakože rovnou tam dál, nevadí. Jdem na to, skáčem a jsme tady, dobrý. Checkpoint 1 máme hotovej, můžeme jít jako sem a vy... Jo, pozor, tady máme jakouhle levitaci, dobře, tudy půjdem, pozor, pozor. Krásu, ale ty mapy vypadají dobře, to se mi docela jako líbí takhle, že to je jako zajímavé udělání, že prostě máš takovýhle jednoduchý mise a nějaký různý obskakovačky, ona to je spíš jako taková, ne, taková spíš jako parkour mapa, co si budem, jo, ale vůbec mi to reálně nevadí, protože to je takový jako jednoduchý parkour a ještě hození takovýhle jako dobrodružní atmosféry a je to hustý, ty krásu, ještě takhle i s tímhletím droprem a podobně, vypadá to fakt suprově, musím říct, že se mi to fakt líbí, ty krásu, OK. Třetí checkpoint máme taky za sebou, musíme jít zase momentálně tady do nějaký jejich základny a proskákat to tady úplně totálně všechno. Je třeba něco, nějaký bonus? Vypadá to, že spíš tady žádný bonus teda není, dobře, tak tudy. O, pozor, rychle, pozor. Teďko ty kráso, kudy? Tudy, dobře. To jsme to tam oběhli. Ty kráso, ty spajky jsou nějaký velký. Kudy? Tady přes tohleto, OK, a máme poslední mapu, jo, poslední. Poslední vlastně ne, no, to je teprve třetí mise, třetí mapa, no. Nevadí. Nice. Já vím, hele, jdeme rovnou do čtvrtý mise, super. Ty mise jsou fakt strašně jednoduchý a rychlý, což je super. Takže si myslím, že bychom to možná mohli dát do dvou videí, co vy na to lidi? Myslím, že bychom mohli to reálně udělat. Jdem na to, skákej! Uiii, nice, tentokrát jsme měli nějaký
oblasti, jako, že by to byla jak Normandie, protože tyhle věci byly v Normandii, to si pamatuju. To je hustý. Že v Normandii, teďko v Normandii asi reálně jako takhle tam jako nebudem, ale spíš to vypadá jako, že když jsme v nějakým vysazení, víte co? A pozor, hele, tady máme zase teda, že se musíme někam trefit do toho terče, takže se tref do toho terče, musí se trefit přímo do toho, aby se ti to tady, nice, otevřel, takže to bychom měli, paráda. A pozor, máme levitaci, takže, dobře, teď jsme tady a jdeme rychle tady do nějakého helikoptéra. Jo pozor, to není helikoptéra, my jsme spadli jenom dolů a wow, my jsme teď na nějaký lodi, oj, ty kráso, tak to je ale hodně hustý, to se mi hodně líbí. Fakt, tyhle ty mapy jsou fakt propracovaný, fakt jsou designérsky hodně dobrý. Rychle, skoč, dobrý. Tak. Dobrý, a mám jít dolů, dobře. To, ta mapa bude tady někde podle mě dole. Pozor, další voda tam byla. Tak já se kam, jak jsem se teďko dostal, to vůbec reálně nevím, ale máme to hotový. Je to tam lidi, dali jsme to. Máme 4 mapy. Chápu, prostě máme najít zase další mapu, jednoduše. Ale já myslím, že to tady lidi dneska ukončíme, bude to sice takový kratší videjko, ale doufám, že vám to vůbec nevadí. V podstatě uděláme si to ještě příště, zkusíme si tady ještě skákat ty dropy a všechny možné věci, zkusíme to ještě příště. Tady vidíte i jaký jsem měl jakoby čas, to je hodně hustý, v té druhé mapě jsme se akorát trošičku jenom zasekli, ale jinak to máme všechno do minuty. To jako jak? Wow, jako musím říct, že jsme to teda dali jako zajímavým způsobem, že jsme jako fakt jako to dali hodně rychle. Dobrý, tak nevadí. Dobrý, já si myslím, že dneska fakt ukončíme. Doufám, se vám lidi videjko líbilo, pokud hoďte like a my se uvidíme ještě tak příště u dalšího pokračování z naší válečný stezky. Chápem se. Tak zatím, jde za čus.